Thank you.
Možná jsme si někdy mysleli, že tolik možná neslyšíš. Možná jsme si mysleli spoustu různých věcí o tobě. I o tobě, drahý Otče. I o tobě, Duchu Svatý. Tak vyznáváme, že mnohé myšlenky byly špatné. Vyznáváme, že mnohé byly lži, které jsme začali naslouchat. A právě teď, Pane, se otáčíme sami v sobě. K tobě. Pryč od všech lží, které dokážeme momentálně rozlišit. A říkáme, že ty jsi Bůh, který jsi věrný. Naprosto věrný. Který jsi naprosto pravdivý. Že jsi Bůh, který je život. A který nikdy nemá zalehlé ucho. Že jsi Bůh, ta největší láska. Ne, že jsi jako láska, ale že ty jsi láska. A ti za to děkujeme. Děkujeme ti za povzbuzení, že jsi stále s námi. Že nás stále chceš vést. Že nás máš vyrytý v dlaních. Že jsi ta největší láska, kterou vidíme na Ježíši Kristu. Že jsme úplně prostě v těch nejlepších rukou. Pane, uznáváme tě jako svého Pána. Vydáváme ti své životy. A říkáme, že ty jsi přítomný v našich životech. Že ty mluvíš a ty jednáš. A že ke své víře přidáváme chválu za to, jaký jsi. Jaký jsi velký a mocný. A že dáváme vědomě průchod ve své mysli. Vědomě průchod tvým věcem, tvé slávy. Ale toužíme po tvé slávy, po tvé vedení, po tvých věcích. A umožňujeme ti, aby si, Pane, mluvil do našich životů. Aby si nás vedl a chránil. Pane, my tě máme rádi a jsme šťastní, že tě známe. Jsi dobrý a velký Bůh. Nikdy to s námi nevzdáváš. Jsi prostě náš dobrý Bůh. Sláva tvé. Sláva tvé. Jediný tvůj dotyk, Pane, může změnit úplně vše. A tak se, Pane, dotýkej. Tak, jak už. Lord, I see.
91, i kdybych prošel všechny končiny země. Thank you.
jo, to, když si uvědomíme, co se pro nás všechno udělalo, tak prostě jsme, jak se říká, štajf. Opravdu, ty jsi přišel, ten svatý Boží, se vtělil, stal si se synem člověka, víme, tam událo zakončit na kříži, kde to vlastně všechno začíná v podstatě. Ano, ty jsi nás vítězil, poradil si ďábla, že se obětoval, přinesl si dokonalou oběť a nám si dal spasení. A to spasení je průběhový čas, to není jednorázové uvěření a nazdar. My jsme šťastní z toho, že můžeme to spasení prožívat, a tak se modlíme i za náš národ, aby se obrátil Bohu. Blaze národu, který ctí Boha, nějak tak podobně to žalmu, myslím, 33. Tak jenom to, Pane, děkujeme, že můžeme v této chvíli tě chválit, aby vyšlo na tomto místě. A prosím tě i za náš národ, aby se obrátil k tobě. Aby všechny ty svědectví, všechna ta evangelizační činnost, která byla provedena, ať už našimi lidmi, anebo jinými, tak ať přinese mnohý užitek, ať ti lidi se obrátí, ať se rozpomenou na to, co slyšeli, aby mohli jít za tebou, Pane. A tak ti za to děkujeme, že budeš konat v našem národě a že ten náš národ se bude měnit k tvému obrazu. Sláva tě, Pane. Amen. Amen. Thank you.
Thank you.
vyznávali, že jsi dobrý, že jsi svatý, že jsi láska, že jsi věrný. A my si uvědomujeme ve svých životech, že to můžeme dosvědčit. Si připomínáme chvíle. Každou jednotlivou chvíli, kdy ty jsi pro nás, Pane, pracoval, kdy jsi si dělal v náš prospěch. A nyní si připomínáme tu jedinečnou chvíli, bez které bychom tady nestáli, bez které bychom tě nechválili, bez které bychom byli vzdáleni všech úmluv, zaslíbení a všeho dobrého. A uvědomujeme si tu chvíli, Pane, kdy jsi byl na kříži na Golgotě. Jako každý týden si to připomínáme. Haleluja, Pane, to je úžasný. My si to můžeme připomínat i v týdnu. Protože to je ta nejdůležitější věc, na kterou musíme brát zřetel. Ty jsi umřel, jsi byl pohřben a třetího dne jsi vstal z hrobu. Ty žiješ a přimlouváš se za nás. No jak je to úžasná zpráva, Pane, že jsme zachráněni, že jsme spaseni. Díky tvé krvi, díky tvé oběti, díky tomu, že ty jsi nechal ukřižovat pro každého z nás. My jsme mohli žít svatý život a nechat se ukřižovat, sotva bychom vykoupili sami sebe, napsáno v písmu. Ale ty jsi to udělal pro všechny a zadarmo. Ty jsi to, Pane, nemusel udělat, ty jsi měl 33 let a byl jsi v rozkvětu sil. Ty jsi mohl rozhodnout v zlomku vteřiny, že prostě začneš řešit, že začneš žít jiným životem. Mohl jsi to udělat. Mohl jsi to udělat, Pane. Ty jsi byl v Getsemane, měl jsi spoustu času. Spoustu času. Říct dost, tohle už ne, tohle už je moc. A ty jsi to neudělal, Pane. I když jsi prožíval naprostý stres a dopadali na tebe všechny úzkosti. Ale byly to tvé úzkosti. Byly to úzkosti každého z nás. Byly to úzkosti a hřích a ta temnota, ta tíže. Toho hříchu, toho nevykoupeného stvoření, to na tebe dopadalo. Haleluja. Ty ses nemusel, Pane, v Getsemane modlit a vyznávat hříchy svému otci. Ty byl čistý a tam na tebe dopadalo všechna ta tíže každého z nás, toho hříchu. Tak ti děkuji, Pane, za to, že ty jsi vykoupil jedno každého z nás, že nemusíme žít marný způsob, podle marného způsobu, stylu tohoto světa. Že nemusíme marnit svůj čas tím, že budeme investovat pouze do těch pozemských věcí. A že můžeme investovat, Pane, do tebe. Svůj život. Dávat ti svůj čas. Svoji lásku. Své peníze. Amen. Tak ti, Pane, děkujeme. Děkujeme ti za tuto vzácnou chvíli. Přijímáme požehnání z tvé ruky. Děkujeme ti, že si nemusíme to tady zasluhovat ničím. Jenom přijmeme prostě požehnání, které si ty pro nás vyrobil. Znovu si to připomeneme a znovu budeme v tom proudit. Že ty jsi za nás umřel, že z nás očistil svoji krví a že nyní můžeme být svatí a spravedliví. Ti za to moc děkujeme, Pane. Děkujeme ti za to, že máme jeden druhého, že můžeme být jeden pro druhého povzbuzením, že můžeme být jeden pro druhého potěšením, požehnání. Nás naplňuje svým duchem a my to můžeme dávat nám. Ti za to děkujeme. Amen. Amen. Thank you.
začíná místo, kde to budeš bojovat sám. A to bylo velmi tvrdé a možná nejvíc obtížné projít tímhletím těžkým obdobím, tímhletím těžkým místem. Bože, ale ty jsi to nevzdal, neřekl jsi, tak pane, když jsi odčer, když jsi ode mě odstoupil, já na tom kříži, já to nezabalím přece. Bože, proč jsi mě opustil? Ale neproklínal jsi, Otce, neproklínal jsi Boha. Když jsi zapnul svaly, zuby, abys to vydržel. Abys ukázal druhé straně, že u tebe je ta síla. I když tě Otec opustil, ty jsi přesto dokázal se podívat v tváří tvář smrti. Zániku těla, ale smrt si jen nepodmanila. Bylo to něco, co ty tě